Krojový ples je záležitost zejména mladé Chasy, která jej pořádá. A tak se jedná o jednu z příležitostí, díky které se folklorní tradice předávají z generace na generaci. Živou lidovou tradici předvedli také krojovaní z Lužic. Na zdejším plese nechybělo přetančení české besedy a dokonce ani módní přehlídka. Nacházíme se v Lužické Sokolovně, kde se chystá slavnostní zahájení tradičního krojového plesu. Krojový ples organizuje Slovácký krůžek, letos bude přetančení české besedy, mělo by být 5 koleček, našim mladým pomáhají mladí z Mikulčic, přijali i z Horonína. A takový novum na letošním plese bude to, že bude modní přehlídka ve folklorním stylu. Jako na každém správném plese, tady nechybí tombola, kdo všechno se do ní zapojila, jak je obsáhla? Tombola je tradiční součást tohoto plesu, samozřejmě pořád tombolu obec, podpořili místní podnikatele, všem děkujeme, jsme rádi, že pomohli i partnerské spolky, které tady v obci působí, takže i ti pomohli mužáci, seniori a další, takže jsme rádi, že i toto pomůže Chase tenhle ten ples organizovat. Pane starosto, co vy a kroj, jaký k tomu máte vztah? Já nejsem místní, takže nevyrůstal jsem tady v kroji, nicméně jsem rád, že jak jsme tady se přestěhovali, takže mě mezi sebe vzali místní lužáci, jsem dneska už součástí těch lužáků, takže vidíte, že tady v kroji jsem za to rád a s klukama mě je mi dobře a příjemně. Tož, volí se každý rok 26. prosince, volí se to tam, jakože kde se sejdeme, není jako pravidlo, kde se scházíme, sejdeme se třeba v nějakém sklepě a prostě začne se řešit, co v tom minulém nebo roce se stalo, co by šlo zlepšit a podobně, a potom se přistoupí k volbě, prostě se začne hlasovat, kdo by mohl být stárek, kdo by nemohl být stárek, jo. A podle toho se to odhlasuje, jo. Samozřejmě, když si někoho odhlasují a ten dotyčný nechce být, tak samozřejmě to nejde. A to znamená, že tedy krojový ples je vaše první taková povinnost ve funkci? Ano. Co to znamená, co musíte všechno obstarat? Stárek je takový manažer akce prostě, jo. Takže vlastně dechovou hudbu objednat, jo. Ty ostatní přespolní krojované, co dojedu, poprosit, jestli by k nám nedošli zatancovat, jo. Veškerou tu výzdobu, všechno prostě zajistit a potom prostě se tady selu Chasů sejdeme. Dneska ráno jsme se sešli a chystali jsme to. Co vy a kroj, kdo vás k tomu přivedl? Co říkáte vlastně na tu tradici? No, já chodím v kroji od malička, já jsem začal ještě malý kluk, takže to mám v srdci. Já jsem taky chodil v kroji od malička, taky to mám v srdci a myslím, že je to jakože docela pěkné a takové tradice by se měly udržovat. Na požádání stárku místní ples navštívila také takzvaná soudná stolice. Jsme překvapeni, dneska to vypadá celkem, můžu říct, pěkně, jsme spokojené, však proto jsme se i my vydali, před rokem jsme tu nebyli, že děvčata? Ale požádal nás stárek, tak jsme si řekli, tak půjdeme to udělat, jak to bylo dřív. Nám se říká, jako... Soudná stolica, to bývalo dřív za mladých časů našich, že sedávali babičky a pozorovali, kdo s kým tancuje, kdo jak je oblečený, která je hezčí a tak dál. No. Tak my snáď nejsme takové, protože nám to není tak vzácné, vidíme, že jsou všichni pěkně oblečení a líbí se nám to. Letošní ročník plesu ozvláštnila módní přehlídka s folklorními motivy, na které byly mimo jiné předvedeny také dva nové kroje, které obec zakoupila z dotace.